sídelní město říše faraona Achnatona, chtěl, aby ho milovali. Achnaton se pustil do budování nejbohatšího města, jaké svět viděl. Takže do dějin se zapsal úspěšně. Během 2 desetiletí zmizelo z povrchu zemského. Jeho město nechali na pospas větru a písku. Faraonovo ztracené město. Ve středu ve 20:25 na CS Mystery.